Takže po vítězném utkání Sparty jsme nejlepším hráčem zvodili Mikuláše Userek, že? Mikuláši, tak nám řekni, jak se ti dneska hrálo? Jo, hrálo se mi dobře. Hrálo se ti dobře, vy jste vyhráli celkem jednoznačně. Měli jste tady ještě nějakého soupeře, nějaký zápas, který by byl víc vyrovnaný než tohle? Ani nevím. Všechny jste zatím porazili o tolik? Tak jako ten... Na hlas víc? Proti Podolí to bylo trošku, že jsme hráli trošku blbě, ale jinak to bylo dobrý. Jinak zatím tady vyhráváte jednoznačně. Určitě jsme dneska nejlepším hráčem, přispěl si hodně. Tak zamávej divákům, ukaž sošku a my přejeme hodně štěstí do dalších utkání. Tak se mě krásně, ahoj.